27. prosince roku 1920, tedy vlastně mezi svátky, vyhlásil šťastný pan Šmicr, pražský hostinský, den a noc otevřených dveří na počest novorozeného syna. Narodil se tady v pražské ulici na Bojišti. A štamgasti, kteří tenkrát zapíjeli a mohutně oslavovali, to byli přesně ti lidé, kteří o pár let později byli prvními diváky, které malý Jiříček bavil zpěvem a recitací. Rychle, pane Ríška. Můžeš mi klidně tykat. Teď už je to fuk. A opravdu nemohli tušit, jak bude tenhle synáček pana Hostinského později slavný. Pravda, tehdy se ještě jmenoval Šmicr, ale za války si německé jméno změnil na české a my, diváci všichni, ho vlastně známe už jenom jako Jiřího Sováka. Ještě jednou. Ten chlap má žaludeční šťávy jako vidra. To nic neporazí. No a šup tam. Tatínek chtěl, aby syn byl hoteliérem. A tak Jiří se dokonce učil číšníkem. Krátce také pracoval jako úředník v městské spořitelně, ale po večere hrával s ochotníky, což se tatínkovi pravda moc nelíbilo. Za války také krátce studoval konzervatoř, ale potom byl, protektorátní terminologie řečeno, totálně nasazen do jinonické továrny Walter, kde se za války vyráběly letecké motory. Ale už tehdy hrával v kabaretu, který se jmenoval Živé jeviště. Víte, kde ten kabaret byl? Tam, co je dnešní divadelko Rokoko. Já bych chtěl jako několik takových od tebe vědět. Třeba, kdy poprvé jako malýho kluka tě chytlo divadlo? A jo, chytlo tě už, pardon, promiň. No. No, hraju ho. Hraješ ho, tak. Hraju ho. S tímhletím já jsem si tak nějak zvlášť neměl nikdy čas vlámat hlavu. Ano. Já jsem měl poprvé silný zážitek, když jsem v Kostelci, bylo mi 3,5 roku, recitoval Táto mámo v komoře je myš. Ano. A to byl nejsilnější můj zážitek a myslím, že ho nepřekoná ani Habersperk, který ho teďka studuju, protože studuji jsem šel domů. Jo, no studuju, porád to studuju. Jo? Budeš mít fousy? Jo. Ty spodní, jako to hrál Mošna, já nechci na tom nic měnit půlový. Tam sami. To byl chytrý člověk. No jistě, samozřejmě, to je velmi správný. No a potom, ty přece, máš někdo z konzervatoř? Ne. Ty nemáš? Ne. Já taky ne. Ne, taky ne. Přímo ze života, jo? No tak ten život byl poměrně dost bohatý, takže já si nemůžu stěžovat, já mám poměrně dynamo dost nabitý. Salvatore Dalí, hele, ten s tím srandovním knírkem. Prosím, soudruzi, tiše, tady se studuje. Prosím? Tady se vážně studuje, prosím. A co myslíte, že děláme my? No, vy tu řvete. Musel bych vás vykázat ze studovní. Žádná silná slova, soudruzi. Jsme přece oba vzdělaní, inteligentní lidé. Dohodneme se přece, já myslím tak, ve vší tichosti. Ano? My vlezte na záda! Te neurvalé, soudruhu! Ty kechnu, jeden z toho divo! Co je? Dvenková! Ty já protestuji! Ty oblast padne na hlavu! Já protestuji já! Rozumíš? A vy budete upírat vzdělání lidem ze 13 dětí! Šando! Tady bylo to slavné Déčko, jak se Burjanově divadlu říkalo. Sem chodila Stella Zázvorková do jeho herecké přípravky, tady začínal Vlastimil Brodský a když mi to prominete, tady jsem tak trochu začínal já, ale ne jako herec, jako konferenciér vokálně instrumentální skupiny Rangers. Už je to dávno a s Burjanem to nesouvisí. A právě sem přichází nadaný, talentovaný Jiří Sovák, kterého objevil Emil František Burian v Auzu. To byla zkratka a znamenalo to armádní umělecký soubor. Jirko, ty jsi jezdil moc často jako umělec, voják. Jako voják, umělec. Jako voják, umělec. Když je voják, musí být umělec. Ano.
že jsme spolu sloužili v armádním uměleckém souboru. Jako v Auzu. V Auzu, ano. A vzpomínám si, že si jednou narazil někde, já jsem s váma nejezdil, protože já jsem nebyl ani voják, ani umělec, já byl písař, jak víš. Já jsem výborný byl... písař. Ano. A já jsem... Dneska se vyprávěl o tvém písmu při táborových ohních. Ano. A ty jsi jednou na jednom zájezdě, já nevím, co jste to hráli za kus tenkrát, s čím jste to jezdili. Já taky už ne, myslím, že to bylo z trna do dne, nebo z jedna do tmy, já nevím. Tak nějak, ano, něco takového jste hráli, já jsem v tom nebyl obsazen a ty jsi na jednom zájezdě zažil takového nějakého, já nevím, že to byl kouzelník, nebo... Loutkář, jo, loutkář. Myslíš, ano, ano. To byl loutkář a ano. Měl neobyčejně dlouhý fousy. Plnovous. Plnovous bych tak přímo řekl. A to taky jezdil, on se nějak přifařil, já už nevím, ta administrativní spojka, jaká byla, jak se k nám dostal. A on hrál pro děti vždycky odpoledne a mě to zajímalo, protože jednak jsem si říkal, tak je to hezký, tak pro děti hrát, jo, já jsem byl entuziasta takových věcí, jak jsem si šel sednout jednou takhle mezi ty děti a díval jsem se na ty loutky, jak nám tam mládež a tohleto, plnej vlastenectví. A teďka najednou slyším, oni vůbec neměli knížky, mluvili z blbosti z hlavy. Kašpárek povídá, Šmidra, pak si čistí zuby kašpárku. A kašpárek na to řekl, a kdybych na to bral peníze? Mě napadla šílená myšlenka. Nechal jsem si ohřát klích v kuchyni. Klích? A já měl tuhle myšlenku. Šel jsem s tím klihem nahoru, kde ve 13. myslím, pokoji bydlel tenhle ten... uličník, fousatej, a já, tam mě chytli. Co, já vám, mládenci, nechte to na mě, je to naprosto zaručená věc, a hlavně právně nepolapitelná. Protože jak lze usmrtit takového przniče našich dětí, beztrestně, jediná možnost. Jak leží, vyndáme mu vous, naklihujeme, molíme úplně do jehly, počkáme, až sprdne, a pak ho prudce zbudíme. Jak se posadí, probodne se. Když v divadle E.F. Buriana hráli nějakou hru z zákopů velké vlastenecké, ne velké vlastenecké, ale revoluce dokonce, tak tam E.F. Burian nechal na jevišti najednou zatmít v těch zákopech, a do té tmy tam nechal vybuchnout dělbuch. Ale to bylo příšerné. Já jsem na tom představení byl, někde jsem byl v sedmý řadě a divadlo ohluchlo prostě v tom momentě. No a pak se vás vykládal o tom, jak měli poradu a hodnotili představení. Se přihlásil, říkal, Emile, prosím tě, jak tam vybouchne ten granát v tom zákopu? Co kdyby jsme takhle, že by rekvizitáři došli na jatky pro nějaký střeva, vovčí nebo zaječí, že by to dali do lavoru a když tam zhasne ta tma a vybouchne to, že by to hodili do té první fady. No a protože si Sovák dovolil takové vlastně zesměšnění toho socialistického realismu, toho výbuchu, tak si ho okamžitě Burian zavolal k šatnám, kde se postavil před zrcadlo. Mezi Burianem a Sovákem byl výškový rozdíl asi 1,5 lidské hlavy a začal na Sováka křičet, co si to dovoluje. A Sovák říká, no tak já jsem ho poslouchal, jak prská a vyskakuje. A pak jsem si takhle zahleděl se do toho zrcadla a přes toho Emila jsem si takhle poopravil kravatu. On se otočil na patě, odešel a už mi dal pokoj. Trvalo poměrně dlouho, než si tatínek hospodský zvykl na to, že ze syna nebude ani hoteliér, ani úředník pod penzi. Naopak, že má ze syna herce a tedy komedianta. Podívej se, Jirko, my jsme o tom dlouze uvažovali. My tě nechceme do ničeho nutit. To bych vám ani neradil. Ale zkus si to představit. Když si hujer udělá tu průmyslovku a ty mít nebudeš, bude to katastrofa, poněvadž se bude drát na mistrovský místo. A sám se viděl, jak se na to místo třese. A já se mám kvůli hujerovi v tomhle věku učit vzorečky a psát domácí úkoly, ne? Pane Kroupa,
Vy, že byste to nesved, to mi neříkejte. Podívejte, lidi na dílně vás mají rádi. Jste přísnej, vy nikomu nic neslevíte, ale zase jste uznalej a spravedlivej. No a když si na tom místě představím hujera... Fakt, Jirko, to nám nemůžeš udělat. Tati, neboj se toho, paměť máš dobrou. Siroty po ní zůstali, si pamatuješ 30 let? He, běž plávat, ty rado. Tak ahoj, naschle. Tvoje rozumy tak potřebuju. Prýmus třídy. No vidíš, Jirko, jistě po tobě. Tak počkejte. Počkejte. Dovolíš? Podívejte se. I kdybyste mě rozkrájeli na takovýhle nudličky, tak mě do žádné školy nedostanete. Je tady volno? Ano. Jiří Sovák na to vzpomíná. Maminka mi vždy pomáhala a fandila. Otec měřil kvalitu mého herckého projevu spíše přes velikost mé postavy. Vždycky říkal, vidíš, jak je tam Jirka proti ostatním dobře vidět? Co s tím dál? No, potom si převedeš to A plus B z pravý strany na levou. No, a jak se převádí z jedné strany na druhou? A co, zkoušíš ty mě nebo já tebe? Ty mě. Proč to? Vidíš, docela ti to jde. Ovšem, neusnout na vavřínech. Poprvé se Jiří Sovák před kamerou objevil jako 22-letý, to bylo tedy ještě za války, ve filmečku Pět strýců. V roce 1947 si zahrál v komedii Nikdo nic neví, ale pozor. Chcete-li Jiřího Sováka vidět, nesmíte u tohle filmu mrknout. Mohli byste ho přehlédnout. Takže nemrkat oči do kořán a račte si prosím povšimnout toho mladého dlouhána, hotelového detektiva. Pane řediteli, pánové, tady. Jarmil. Trvalo ještě pár let, než se z Jiřího Sováka, komedianta tělem a duší, a tohle označení on měl moc rád, stala doslova nepřehlédnutelná postava. Jeho dlouhá divadelní cesta vedla nakonec do Vinohradského divadla a z Vinohradského divadla do Zlaté kapličky, tedy do Národního divadla. Televizní databáze jeho filmových rolí a televizních pořadů, v kterých účinkoval, čítá víc než 2000 stran a většinou jsou to komedie. Ano, komedie, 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 další komedie. Hodně moc komedií. A přitom on sám se za čistokrevného komika nikdy nepokládal. Vždycky říkal, kde pak já komik? On se o mě někdo určitě vymyslel. Kde pak nepřátelé jsou na každém kroku? No tak hezky jako Jirka Šmicr, Sováka prostě neumím. Povídám, nech toho. Co je? Říkám ti, přestaň. Vidíte, tamhle ten černý havrana vyběhne s náma, že se nestačíme ohlídnout. Děti, nestráš, člověče. Já nevím, že jsi tak ousko prsej, co je? A pak si můžeš přitáhnout mezi takovýhle lidi vlastní flašku slivovice? To můžu, můžu, klidně, já, klidně. Hm. Já se ti divím, člověče, vidí pár cizinců a celý čeství je v tahu, už jako trochu hrdej. Myslím, že je to minerálka. To by musel mít cennou rýmu, aby si mohl myslet, že tohle je minerálka, když to musí být cítit až nahoru do pasáže, hrko. Dej na to aspoň ruku. A jo, dám ti na tu ruku, ty vojzatej kluku. Pojď sem. Musíš tady nechat gáži. Víš, jak je to tady drahý? 360krát musíš špricnout maltov, aby ti to tady dalo panáka. Blázni, my jsme se tady chtěli ožrat, to bychom museli být chobotnice. Režisér Zdeněk Podskalský chtěl z Jiřího Sováka a Vlastimila Brodského vytvořit komickou dvojici. Je přitom velice zajímavé, že pro tyhle ty dva Vltavu křtiny Pražáky měl ve svých filmových veselhorách role převážně bodrých venkovských strejců. Vzpomínáte, že? Ta rádiovka by musela být asi takhle a pěkně do čela, anténka hezky nahoru.
Později, proč tomu tak bylo, velice pregnantně zdůvodnil. Jiří Sovák mě zaujal už jako divadelní herec, ale zejména jsem na něm obdivoval, jak svérázným způsobem dokáže zahrát obyčejného člověka. A obyčejný člověk, muž z ulice, to byl v tehdejším pojetí vždycky venkovan. A totéž platí o Vlastimilu Brodském. Nic lepšího nemáte? Momentálně vám nemůžu posloužit, prosím. No tak tohle si vezmeš ty. No jistě. Házíš, víš, co to bude stát? Na něj? To jako když oblíkáš cirkus. 4 metry. No tak si to vezmeš ty a já si vezmu tohle. Ale hele, tu utěrku, co budou potřebovat na tebe, to stačí. 2,80 metry. Prosím. A já vás upozorňuji, pánové, že látky se zálohově platí předem. Jo, oni nám nevěří, tak to jdeme od co? No nepřirozeně, to je tady zbytky. Bude stačit 2,500? A stříhněte toho víc, aby bylo taky na vesky. Vestičky se letos nenosí, prosím. Krucifix! To přece už ví jako každý blbec, že se letos vestičky nenosí. Jo, bez vesty. Margot, neříkej mi blbec v takovýmhle podniku. Oni dva se mohli stát díky svému talentu světovou komickou dvojicí. Byli vzácně obdarováni. Jejich zvláštní přemýšlivost o absurdních věcech, která byla zdrojem neobyčejné komičnosti, se blížila té, kterou měli například Laurel a Hardy, anebo jak říkal Sovák, Pat a Patašon. Nejsem klíč. Hele. No tak se otoč a nedívej se. Blázne. Už? Už. Komické duo Sovák-Brodský ale nakonec vlastně ani nevzniklo. Natočili spolu pravda pár filmů, znamenitých filmů, ale potom Jiří Sovák v duchu hesla a život jde dál šel svou vlastní cestou. Vlastník Brodský toho trochu litoval, sám na to vzpomíná slovy. Sovák byl líbezný partner a nás se měl rád i jako dvojici. Proto mě trochu rozesmutnilo, že on to nechce dál dělat, ale chápal jsem ho. Diváci by si mohli na nás zvyknout do té míry, že bychom nemohli už existovat samostatně. No, já bych za sebe dodal, že jsem přesvědčený, že to rozhodnutí, aby každý z nich šel svou vlastní cestou, bylo naprosto správné. Jiří Sovák byl vyhlášeným glosátorem. Občas si dokonce texty ve scénáři sám pro sebe upravoval. Když ale dostal scénář k filmu 3 nevinní, měl tam místo textu jen poznámku. Hovoří Jiří Sovák. Tak si ho musel napsat. Nezlobte se, ale já si připadám jako trouba. Že vás tak vidím, takový dvě stejné tváře v Praze. To mám být podle tebe na Urundě. Osíšení, umělé dýchání. To je zajímavé. To je zajímavé. Takže ne, dýchání z úst do úst. Z úst do úst, no, no to si neznala? Ne. No to přímo hubou nafoukne mu plíce, tedy ústama nafoukne plíce. No tomu, jo, tomu počkej, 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 tady to je názorně, jo? Dávej pozor. Utopenému podložíme hlavu 2 prsty. A tak Jiří Sovák, to byl taky můj velký kamarád. Já jsem vůbec měla štěstí na partnery. Tohle by si měli lidi nacvičit. Jako v praxi, myslím. Výborně, ano, vyzkoušet. Vyzkoušet to, je. Vyzkoušet přímo v praxi. Co kdybychom my dva si to zkusili? Co říká, že bychom si to zkusili prakticky, jako? No to bychom mohli. No, já to tady takže vidím. By si si lehla tamhle a já bych přesně podle toho, to je 2 prsty. Ne, počkej, to ne, tady ne, no, to, na tvrdým by to mělo. Pravda, taky utopence nikdo nedá do postele. Hele, tenhle ten polštářek, tadyhle takhle, máme to, to jako to podložení, tak, jo, ty hlavy jako, víš, tak. Vždycky se uvolní. No, no počkej, až se... Vždycky se uvolní, podložím hlavu, tak, 2 prsty, uchopím nos.
Počkej. Co zas? Lepší by bylo, kdyby ty jsi byl jako utopený, abych byla zdravotník. Myslíš? A když jsme spolu hráli, tak mi přepisoval roli. A pokaždý přišel na plac ráno a řekl, já jsem si to přepsal. A já jsem říkala, jak mi to řekni, a on povídá, počkej, já si to teď tak říkám a mám takový pocit, řekni to ty. Dvěma prsty sevřeme nos. A to nejde, že? Co zas? Ano, nejde, protože ty nejseš mokrej, že jo, ty jsi úplně suchej. A já jsem to řekla a on řekl, zase jsem na tobě strávil noc. A to, co vymyslel, ten fór, mi dal. A to u každého herce a komika jen tak nenajdete. No v tomhle já přece nemůžu chodit. Já nevidím. No když se taky nic zvláštního neděje. Ale tobě se to řekne, ale já fakt nevidím. No prosím, všechny královny viděj, ona nevidí. Sundejte jí to. Prosím. No, pane. Takhle vypadáš jak včelař. Tak kde pak je? Tak není. Taky není. Tak do třetice. Je tady, ano. Jedna jediná libra. Dokonce uspořená libra. Tak s touhle uspořenou librou režiséra Jana Roháče a Vladimíra Svitáčka se v naší letošní sérii Komiku na jedničku setkáme hned třikrát. A to proto, abychom si připomněli mistrovství a komediální bravuru Jana Berycha, Jiřího Sováka a Stely Zázvorkové. Prosím vás, lično, vyplácej se tady vklady na poštovní spořitelní knížku. Mimochodem, když Jiří Sovák se připravoval na uspořenou libru, jak vzpomíná, naučil se hned obě mužské role. A víte proč? Jak on sám říká, z úcty k Janu Berichovi a hlavně proto, že mistr Berich do poslední chvíle nebyl rozhodnut, kterou roli bude hrát. Já si troufám tvrdit, že z dnešních mladých herců by už to neudělal nikdo. Ta mladá dáma to prostě neví. Dejte nám formulářík, jeden slečno. Byl byste tak laskav a omezil svou pozornost na své vlastní záležitosti. Můžete mi to zjistit, prosím vás? Dovolte, jak si můžete dovolit monopolizovat pro své pozornost na čas úřadu, který má sloužit své veřejnosti. No prosím, si dovolit nemůžete. Ona chce vyvolat incident a nebo šlamastiku. A nebo co mu nám vlastně chce? Já mám docela běžný dotaz k veřejné instituci a nepřeju si, aby mi do toho někdo strkal nos. No, no. Prosím vás ještě jednou, jak se to místo jmenuje? Taralinga Patam. Bohužel není v seznamu. To bude nějaká autobusová zastávka v džungli. Stela Zázvorková vzpomíná, že mnoho báječných dialogů se zrodilo přímo na place, tak říkajíc před kamerou. Zejména ve chvíli, kdy si oba rozverní opilci dobírají právě ji. No tak Jan Verich byl mistr improvizace a Jiří Sovák statečně sekundoval a Stella to neměla příliš ráda. Velice vážně se na tu roli připravovala, chtěla dialog přesně a ty neustalé výpady trochu znervozňovaly. Když ale viděla hotové dílo, všechno, jak říká, klukům odpustila. Tak, samičku, hezky začni. No, klidně, máš dost času, nedej se vyprovokovat, no, pomalonku, no, no. Oni myslí, že jsme ožáli, víš? Jim to ukáž, je, hochu, ty nepíšeš ti přímo pitva, no tak na samé, to pak nemůžeš chvilku udržet balans, podívej se na ten formulář, hochu. Jiří Sovák byl nejen skvělý solista, ale zároveň citlivý, ideální spoluhráč. V televizní komedii Magnetické vlny léčí si s Janem Berichem své partneření zopakovali. A řekl bych, že s radostí a s velkým úspěchem. Po čase Jan Berich napsal Sovákovi dopis, kde mu v závěru složil
takovouhle poklonu. Pane Sováku, píše, hráli jsme spolu bohužel málo. Měli bychom víc. Anž to umíte. No řekněte mi, mohl si český herec psát něco víc? Pane Banks, ukažte mi jazyk. Ale pane Banks, to je nadjazyk, zkoumejte to. Menší část. Tak. Nevadí vám to nikdy. Přijde ještě menší, to stačí. Je vyhnumíte žlábek. Jaký? Já dřív, než jsem se s ním osobně setkal, tak jsem se s ním setkal administrativně. On tenkrát byl jmenovaný národním umělcem a já jsem mu poslal telegram tohoto znění. Vážený mistře, za národního umělce vás pokládám již řadu let. Jsem rád, že se ke mně strana a vláda přidali. Nebože, je to aspoň nerez. Pomoc! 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 No. Haló, Jesse. Jseš tu, Jesse? Probuďte se. Haló, ty rukavice. Musíme je dostat. Já je strašně nutně potřebuju. Drobný výroky, který Sovák někdy utrousil. On čekal, až se jako lidi vypovídají, a pak něco řekl a to sedělo a prostě všichni šli v tom momentě do kolen. Měl to rafinovaně a dokonale vymyšlený. Plán B. Jaký plán B? To jsou něčí nohy. To je nějaký člověk. Rychle. Veličenstvo. Veličenstvo. Který idiot mě zastlal do postele. Copak jsem nějaký termofor? Já jsem měl tu čest potkat se s Jiřím Sovákem při práci opakovaně několikrát. Ale na to první setkání vzpomínám opravdu se smíšenými pocity. Točili jsme tehdy dvoudílnou komedii, myslím, historky ze staré drogerie, Haškovy věci, v režii Františka Filipa. Jiří Sovák tam měl hlavní roli, ale byla to role obrovská, upovídaná, jak se říká mezi herci, byly to špalky textu. A zítra zase hezky do práce, no, s veselou, s náladou, s úsměvem, no, s jakým úsměvem, ukažte. No tak, s větším úsměvem, ještě větším úsměvem, no. Tak je to v pořádku, holoubkové, tak se mi to líbí. My jsme přišli na první čtenou zkoušku. Já sám si myslím, že jsem docela svědomitý v přípravě. Jiří Sovák si se dočela naproti režiséru Filipovi, zavřel ty dva scénáře, my je měli všechny otevřené, že to budeme číst, a on řekl, tak Milánkové, tak se chlupte, jak pak jste na tom s tou pamětí? My to četli, a on to suverénně se náma ze všema odehrál na paměť. No, to byl parádní výkon. Zazvoň. Emile! Zvonek! Otevři! Co je, drahoušku? Co pak nevidíš, že beru saunu? Já se učím! No, vidíš? Šťastný domov. A ty jim ho málem rozdupeš. Ježišmarja. On je nahej, ta Týfová. Sovákův humor byl jedinečný zase v jeho neuvěřitelné schopnosti
cokoliv se šustlo, cokoliv, na cokoliv se podíval, cokoliv si vyslech, úplně čerstvě si vyslech nějakou informaci, tak okamžitě mu ten mozek přinesl na to úžasně trefnou glosu. Byla s ním veliká legrace právě proto, že doved ovšem okamžitě se takhle stručně a velmi vtipně vyjádřit. Jestli něčeho moc lituju v životě, tak že jsem si to nepsala všecko. Dále jsem nahlédl do zákoníka a tam je jasně psáno, že každý záchod musí být opatřen dveřmi, které se dají zamknout zvenčí i zevnitř, prosím. A to ten náš má. Po zadní stěně nebo po stranních stěnách tam není ani slovo. Co když tam spadnou? V tom případě by vzkažte, rád se podívám. Klíč bude vždycky viset v předsíni. Po úkonu je tam každý vrátí. Děkuji za pozornost. No co jsem říkal, Jezmanko? Jsou to blázni. To je možný, ale legrace s nima bude. Výborně. Já obdivuji sílu, s jakou jsem tuto věc rozhodl a přenesl. Nepřebíhejte, váš úkol je daleko ožávnější. Půjdete na toaletu, zpátky, ano, a budete velice pečlivě pozorovat svoje okolí. Teď ovšem nemáme si nutkání. Není třeba, váš úkol není biologický, ale osvětový. Byli jednou dva písaři. Tenhle ten krásný evergreen mezi televizními seriály se točil tady, nedaleko Roztok, v Tichém údolí, celé léto roku 1972. Jiří Sovák svého pana Buvára, toho prchlivce, pruďase a hašteřivce, který neustále agresivním způsobem prosazuje svou vůli a svá přání, hrál tak dokonale, že mě pana Pekyšeta, kterého hrál Mirek Horníček, bylo někdy až líto. Bydlí tady nějaký Buvár? Pan Buvár ještě spí. No tak ho zbuďte. Tak brzo. Jo. To není pan Buvár. Já vím. Dobrý den, pane Buvár. Dobrý den, ovšem další jmenouli nemáme. Pardon. Ochutnejte, prosím. No, já jaksi po ránu, můj žaludek... Já vám říkám, ochutnejte. Ovšem, jistě, ale moje žaludeční šťávy jsou takového rodu. Kompozice prostě mých šťav je taková, že... Tak sakra, ochutnáte, nebo ne? Rádi. Rádi ochutnáme. Ovoce po ránu, to je naše, že? Když tehdy se seriálem začínali, měl Mirek Horníček jisté obavy. Jednak z velké role a jednak z partneření s tak ostříleným hercem, jako byl právě Jiří Sovák. A tak se vypravil za Jiřím Sovákem pro radu, jak na to. Mistr zkratek a vtipných glos Jiří Sovák mu tehdy prý řekl. Mirku, člověče, já už tě dlouhou dobu pozoruju a ty máš jeden takový výraz, který ti teda dokonale sedí a já mám pocit, že bys s ním mohl celý ten seriál uhrát. Jeden jediný výraz. Mirek Horníček nevěděl, o jaký výraz se jedná, a tak mu to Sovák předvedl a vysvětlil. Řekl, víš, ty se tváříš takhle zhruba. A já z toho mám ten pocit, jakože mě říkáš, tady někde smrdí hovno. Zajímavé. A osvěžující takové.
Mohlo mě to člověka osvěžit. Takhle blbě mě potvouklo. No. Dělali jsme experiment. Co máš říct? Já bych dal experiment. Za moje peníze. Experiment. Člověk, že ovládí tě. Chovejte ruči do důstojnu. Já se dám na váš experiment úplně. Pomáh! Ježišmarja, pomáh! Jiří Sovák velice rád a velice často hrál protivné mrzouty. Ale svým, řekněme, negativním postavám vždycky dodával neopakovatelný komediální půvab. Sám na to vzpomínám. Nikdy nechci dělat negativní postavu jako odstrašující příklad. Jednak v ní chci najít vždycky něco lidského, pochopit pro sebe její přístup k věci. Člověk není špatný, protože chce být špatný. Nikdo si neříká v životě, teď budu padouch. Ale vždycky je to ničema proto, že něco sleduje a hlavně, jak to dělá. A když na to vezmete takový ten moliérovský pohled, určitou nadsázku, vezmete mu to, nač je pyšný a tomu zesměšníte, dostanete se na jeho kořen. Zvládnout negativní vlastnosti, to je i kus odvahy odhalovat sám sebe. To je trefné, že? Sovákovy postavy někdy až nápadně připomínají ty Marvanovy věčné mrzouty. A opravdu, dá se říct, že Jiří Sovák znamenitě a skvěle rozvinul ten typ věčně nasupeného protivy, který svou pedanterií obtěžuje a zlobí a týrá rodinu a své nejbližší okolí a přitom v jádru je to dobrák. To byl vlastní zdroj komiky. Dobrý den. Dobrý den. Co pak, nejde to? Ale jde. Já to zaspaný? Ne, já to proklách. No, tak tam je málo tlaku, ne? Ale on tam bude. Ale tam bude málo tlaku, když vám to nejde. To chce, jak říkají, lidský sádlo. Když jste dovolili, ale se to už prosím, prosím, zkuste, zkuste, no. A jo. Ježišmarja, já bych, vy, nespolehlivý čuně, co se to pořádí? Máte schnilou vadičku, člověče? Prostě. Prostě. Já. Co jsem to řekl? Prostě. Omluvte se. Okamžitě se omluvte! Za co? Za co? Co? Já jsem revizor v invalidní v důchodu, rozumíte? Je tak, je, co? Já že jsem cvok? To jsem tak. Já že jsem cvok? Mějte no, rozum! Ne, já. Vy, pozděte, tak je to! Poslouchejte mi. Poslouchejte mi. Já se nepomířím, já slyším, ale pokud máte jednou v životě, tak to bude moje smrt. Jestli se bojíte jenom dole, tak jste nesmrtelný. Kdybyste nebyli tak sákali, abych vám ukázal. Však také Jiří Sovák Jaroslava Marvana obdivoval a ctil. S Marvanem jsem zažil takovou krásnou situaci, jezdili jsme, to jsem byl ještě nula, nikdo mě neznal, nefilmoval jsem, nic jsem nedělal dohromady, akorát jsem v jednom plaveckém mariáž se jmenoval, jsem dělal takovýho napíle mistra, nebo co to bylo, nikdo to dneska nepochopil. A já vždycky musel čekat, až oni skončili představení. Jel jsem s těma dětkama tam na ten plac, na ten exteriér. A oni byli plní humoru, to byla legrace taková, že já jsem si nevrznul, jak se říká. A tak jsem tak napůl pro sebe povídal, až tyhle ty dětkové zemřete, ježišmarja, kdo tu legraci tady bude dělat? A Marvan se na mě podíval, takhle otočil se a pál, budete se divit, ale vy. Tenkrát mi řekl, no já jsem to bral jako špatný vtip, ale po letech, potom už jsem běhal po plátně a bylo to víceméně jasný se mnou, tak vždycky říkal, vidíš Jiříku, co jsem ti říkal? Já právě jsem tady omylem, pač já jsem takový spíš smutný typ na Silvestra, já ho nijak netrávím, já jsem na chatě, nařídím si na 12. budíka, budím se, vystřelím 4 rachejtle, aby sousedi mysleli, že je u nás švanda. Naházím do trávy trochu bramborového salátu, jako že mnohokrát jsem v našem muzeu komiku zmiňoval, že Vladimír Menčík rád improvizoval v textu a málo kdy řekl jednu repliku, kdyby se 6x točila stejně. Jiří Sovák byl, řekl bych, trochu opak.
ten, když už se něco napevno domluvilo a usmlouvalo a vědělo, jak se to bude říkat, trval na tom, že se to má říct přesně a hlavně, že to nezdržuje pak při práci. Jednou jsme točili jakousi komedii, kde hrál Vladimír Menšík, Jiří Sovák, Jiřina Bohdalova a já, takže si na to pamatuje, to autentický zážitek. A Vláďa Menšík zlobil. Bavil kameramany, osvětlovače, všechny na place, pokaždé to řekl jinak, pokaždé salva smíchu, ale hlavně měnil to důležité poslední slovo, kterému herci říkají šlágvort, což je signál pro partnera, že má začít mluvit on. A viděl jsem, jak Jiří Sovák pomalinku bublá, jak je z toho vzteklý a otrávený, až najednou, když už se to bylo asi po páté a zase jinak, tak řekl, tak a už toho mám dost, Menšíku. Mně je to jedno, říkej si tam, co chceš, já to stejně neposlouchám, ale v té první replice bude na konci slovo bota a mluvím já, pak bude postel a mluvím já a v třetí replice řekneš tchýně a mluvím já. Jinak si dělej, co chceš, já tady kvůli tobě nebudu do rána. Byl jsem u toho. Jo, tak tohle se mi snad zdá. Já tady mám recitovat chvilku poezie, oni mi sem dají takovýhle skákací prkno, to přece... To pak tam nemají nějakou lavičku ozdobnou, z břízy, přece... Ostuda, šetří se na takových, jo, zelený mužík, podle skál, hlavička bez tělička, tělíčko bez hlavy, tady už je to jasný, a já jsem tady bez kulis, no, kručina. Dobrý den, Ježíš, nazdar, děkuji. Dobrý den, co vy tu robíte? Ale lobím se tady hlavně, jako vždycky, no, ač tady mám dělat chvilku poezdě. Poprvé v životě, ale mi sem jde skákací prkno místo nějaký, trošku nějaký, tak by to jako bylo u vody, víš, u rybí. Počkejte, vy tu máte recitovat? No, vodníka, Erbenova. Teda, tak kvůli tomu jsem až z Bratislavy no. Přišel. Já to totiž mám režírovat, víte. A proč? Vždyť jsi přece dobrý herec. No počkejte, já to myslím vážně. Pardon? Já jsem byl poverený režiou tohoto čísla. Já to mám aj černé na bílom. Počkejte, kde to mám? Aha, tu je to černé pardon. Na bílom. Omlouvám, dokonce druhá třída. Děkuji pěkně, to máte, vezměte si. Ale jsem velice milé potěšení, že zrovna pod vaší reží mohu toho vodníka jak si formovat. Já jsem už kolikrát říkal, ten Lasica, ne, ten by měl režírovat. On není jenom fousatej, on je i moudrej. No počkejte. Tento gag robil už Vlasta Burian. Já vím, ale on se hodí někdy i dneska. Humorný historik a vtipných glos Jiřího Sováka jsou doslova stovky, tak jedna navíc. Jednou Vladimír Menšík strašně spěchal z Barrandova někam do Prahy. Do auta nastupoval Jiří Sovák a on ho prosil, aby ho odvezl. Sovák byl ale trošku nevlídný, mrzutý a říká mu, vidíš, kdyby tolik nepil a neutrácel, mohl si mít dávno vlastní auto, jako mám já. Menšík se mu to snažil vysvětlit, říkal, ale já mám spoustu dětí, s tím jsou strašný výdaje. Sovák byl nekompromisní. Když máš tolik dětí, tak a tě nosej. Neruda, my by je omříš do chalvy. No a to je nějaký problém, naučit se pár velšíků. Já jsem to uměl, ale vypadlo mi to. Vypadlo, já jsem chodil do školy před 30 lety a nic mi nevypadlo. Některý básničky si pamatuju dodnes. Příkladně, zemřela matka, do hrobu dána. Víš, a kdyby si mě zbudil třeba v půl noci, siroty po ní zůstaly. No dobře, tak můžu už na to plavání. Přicházeli každičkého rána a matičku svou hledali. Jenomže ty myslíš na psaníčka, ne na školu. I zželelo se matce chudých dítek. Podá to tam je. Herecké geny Jiřího Sováka, dá se říci, dobře zakořenili. Jeho syn Jiří Šmicr je nejen znamenitý filmový a divadelní herec, ale také velice oblíbený písničkář. Poprvé se s otcem sešli, když se točil seriál Eliška a její rod.
Jiřímu Šmicerovi tehdy bylo pouhých 17 let. No já, odsaď se mečíš jak meda, akorát jsi na návštěvě, tak si něco povíme, ne? Taky přece, Ježišmarja. No, o čem? O čem? To je divnej, o čem? Třeba... Co, mistr? Co s ním má bej? No, já ho neznám, znáš ho ty? Jo. Znám. No a co? Ale nic. Tak se aspoň postav, změříme se. Mě mi zdá, že si zase trochu podvěl. Aspoň jsem tady takhle zádem a ten šup. Jsem hlavu. Jsi chlape větší, člověče, to už jak sunar na chůdách. Skoro celý svůj dlouhý život hrál Jiří Covák postavy, které byly starší, než byl jeho reálný věk. V oblíbeném televizním seriálu Chalupáři hrál dokonce dědečka svému vlastnímu synovi. A když hrál toho dědu Humla, tak mu bylo tehdy pouhých 55 let. Dědo, já vím, že mě až doteďka živili, ale to přece není žádná jejich zásluha. Tak jako oni mě, tak já taky jednou budu živit svoje děti. Nejradši by mě všude vodili za ručičku. Jsou to rodiče a myslí to s tebou dobře. Jo, když jsi slyšel, když jsem řekl, že se chci ženit. No jo, Slávečku, když ty bys chtěl taky dvě věci najednou, víš? Na jedné straně chceš být dospělej a na druhé straně se chováš jako šašek. Původně tu roli měl hrát Jaroslav Marván, ale ten už kvůli svému zdravotnímu stavu nemohl. A tak filmaři oslovili Jiřího Sováka. Ten se rozhodl velice rychle. Řekl, no tak dobrá, budu to hrát po Marvanovsku. Jsem plnoletej. Požením se a šmitec. Tak tenhle výraz bych naraz slyšel. Šmitec. Takhle se hovořit s rodičema nebude. Šmitec. To je výraz, který používají opilci v pivnicích. Náš cyklus se jmenuje Komici na jedničku. Za co byste dali jedničku Jiřímu Sovákovi? Za celý život. To je jednička, velikanská jednička, za spoustu divadelních představení, za spousty filmů, který zpravdivil. Pro toho třeba v úplně vážných rolích používali jiní režiséři, poněvadž on opravdu, ta jeho škála herecká byla obrovská. Tam byla taková nečekaná, bych řekla, až zodpovědnost, protože on působil takovým tím lehkým dojmem člověka, který improvizuje na místě, ale on byl dobře připravený a vždycky se staral o to, aby ten text vylepšil. Byl králem fóru. Dokonce i jeho historky vyprávěl před Menšíkem a Menšík je pak vyprávěl dál, protože Menšík měl tu lidovost a Sovák měl, nechci říct větší intelekt, ale prostě neuměl to třeba tak podat. Bohoušku! Herkot, co je tohleto? No, co je to? To je Bohoušek. No, děte se vyspat, prosím vás, tohle přece není Bohoušek, to je kredenc. No, on se původně jmenuje Barry of Bradfordshire a já mu říkám Bohoušek, protože to lepší vyslovuje. Taky jsme tady většinou sami, jo. Co si mám povídat s nějakým sirem z Bradfordshire. S Bohoušem můžu mluvit o všem, viď? Děte, on mluví, jo? Právně, ale... právně, každý pes mluví očima, viď? A tenhle ten rozumí každému slovu. S tím se můžete bavit o fotbale i o ženských. A fandí Slávii, jo? No, bohužel tedy fandí výhradně fotbalovému klubu Glasgow. Ona totiž jeho matka pochází ze Skotska, víte? No, no, no. Ale jinak miluje českou kuchyni, víte? Bohuši, přijde. Bohušku, co bys si řekl takovýmu? No, kulášku? A nebo takový potrhanej řízeček? Vidíte? No. Vidíte, jak rozumí? Řízek má radši. Menšík se Sovákem spolu hráli často. No a když měli volno, teď jak to říci hezky, takhle, společně, často a radostně vláli ve víru života.
Mami! Když Jiří Sovák zestárnul doopravdy řekl, ta hromada let není nic příjemného, ale co bych si stěžoval? Dožil jsem se jich v poměrně zachvalém stavu, i když jsem vedl život dost bouřlivý. No co, Libuško, to jsem já. Ano už. Zas už něco. Malouši, ty zase vypadáš. Co? Kam jdete? Ježišmarja. Ty říkal, že má něco pro mě. A to něco, že prý láska je. Pánové, když to nešlo po dobrým, tak to bude pařit. S Jiřím Sovákem se dnes rozloučíme úryvkem z dopisu, který mu před lety napsal Miroslav Horníček. Kdybych měl nad svým životem najít stálice, ke kterým jsem vzhlížel s úctou a s obdivem, jmenoval bych toto souvězdí. Jan Pivec, Jan Berich, Vladimír Menšík a ty. Vážení diváci, přeju vám hezký zbytek večera a za týden v Muzeu komiku u nás. Naschledanou.